Zapneme si přístroj po otočením klíčku. Nachystáme si hřídel a stojánky, kterými hřídel podložíme. Na obrazovce můžeme vidět pořadí segmentů a to, že se hodnoty měří v milimetrech. Odsuneme krytku, tím se nám odkryje laser, který můžeme vidět i na obrazovce. Můžeme si laser pomyslně rozdělit na části. My budeme měřit druhý segment, jakoby druhou část na zobrazovaném laseru, to, co nám hřídel zakrývá. První segment znázorňuje část nad měřenou hřídelí. Druhý segment zakrytou část a třetí segment část laseru pod měřenou hřídelí. Více segmentů se používá například při měření součástí s otvorem, kdy chceme měřit dloužku hrany. My na měření průměru budeme potřebovat druhý segment. Na přístroj si dáme podložku, na kterou pak umístíme stojan. Do stojanu následně vložíme hřídel. Pokud se na obrazovce píše error, součást je moc nízko nebo naopak vysoko, tudíž musíme zvolit vhodný stojan, protože laser nedokáže určit druhý segment. Když se nám na obrazovce objeví hodnota průměru v milimetrech a můžeme vidět na znázorněném laseru začátek a konec druhého segmentu, hodnoty si zapíšeme. Měření provedeme 4krát. Po každém měření pootočíme hřídel o 45 stupňů a zapíšeme si všechny hodnoty do tabulky. Z naměřených hodnot vypočítáme aritmetický průměr.